Hořavu, ale ten se golově neprosadil. Teď Petr Hořava a další. Zatím Kladno v potížích s tím rozehrát nějakou útočnou akci v útočné třetině a Jágr byl hodně tvrdě naražen na mantinel a leží. Pozor, protože situace 2-1. Štindl je vzadu úplně sám a Cikánek drží i na podruhé. Tedy Petr Hořava, obránce. Jeho bratr teď není na ledě a velká hrubka. Tomáš Křeš proti Cikánkovi a Cikánek ustál tenhle nájezd. Kurovský na ledě a hned se vrhá do útočného pásma. Dělá si prostor tělem. Lukáš Cikánek měl problémy, ale ustál celou situaci. Stále Zikmund, Kubík a Růžička drží tenhle pokus. No je z toho šarvátka. Tenhle zápas je opravdu hned od samého začátku pořádně vyhecovaný. Radek Havel tam v pěstním souboji v rohu za branou Rutouč obrací hru teď. Tomáš Kaut, Bekrova dobrá sila, Růžička má problémy a Kladno. Růžička měl svou bližší tyč utemněnou a nechal tam volný prostor a Petr Štindl dává gól, Kladno vede 1-0. Strnad za bránou. Další velká příležitost, ale Pořízek. Bednář, Pořízek. A Pořízek krásně trefil horní víko Cikánkovi brány. Havířov vyrovná. A postupně se i kvůli Marotce dostal na post obránce, ale teď Tomáš Redlich trefuje horní víko Růžičkovi brány a Kladno zase vede 2-1. Kladenský Čes stadion je v laufu. Šikovně Štindl, další ostřel od modré čáry, ale Růžička drží ve své moci. Zikmund, Matula se dostal až před bránu. Strnad, Machač přestřelil bránu. Duma, Klos. No a tohle je velká příležitost, je to gól! Tomáš Kaut zvyšuje na 3-1. No je to hodně vyhrocený zápas od samotného začátku, od toho ataku na Jaromíra Jágra až do samotného konce.